orszaka i śpiszonku zaszy ja. Mam kumułek, wiem orszaka. A Marcina. Pozdraw Rowilgera. Dneska je był na kasze. A jak widzicie. Kajka hoje fifina. Ta wielka. Kajka hoje żuża. Ta maliczka. Dneska się z nima budeme hrać. Jednak... Budeš kokyřek? A budem si s nima hrát. Můžu... Já vezmu jednu. Já myslím. Ona mě ukáče. Kajka, kde? A ti utače. Ukážu. Jinak... Jo, budu dělat videí i o nich. Co to tam dáváš? Hlavu, oni kolí. Kole, víš? Kypítlik. Běžím na trhat pan Peliškové lidi. Dobře. Mám lidi na kůži. Máš nějaký každý ze dnů? Martin. Jak nevím, jak kaže. Kaže lidi. Martin, kaž bude mluvit? Nechci. Tak dobře. On se na mě dívá pořádno. Jinak tady koho je Family Friendly kanál? A kde vidíš minuty? Tak. Tak. Něco, není tady kahle velká, není, kohle není miminko její, kohle je prostě šmeruška od babičky. A někdo z nich nechce papak. Namahla. Jo, mají radí. Už nemám dlouho, beru je Saško na ruce. Tak udělám dneska možná video i s Betinkou, kdo neví. Jinak... Už to máš pína. Jinak, jo, budu. Jinak, jaký máš kanál? Jinak Martin máš cash kanál? Já jsem Karma Fofo. Karma Fofo. Karma Fofo velkým. Jinak Martin má Karma Fofo velkým všechno. A jo, bude jako cash má kanál svůj, jde jako na YouTube. A hraje Free Fire. To nezná, jak už hraje. Já už jsem vyšel, fucking umožila. Ne, já nevím, co jsem. Jinak, dívejte, jak Kajka hlejí. Však já se na ně dívám, bo dva tam jdou vidět. Obě vědí, mají hlav asi. Ty tady ten rozdíl. Škoda, že nemají hlavu. Už mi to nebaví držet. Teď já beru kameru, jinak nakasím přes mobil, kdo neví. Pak mi mobil. Celý klasek. No. Ano, on kožubají. Pojď. Okay. Tady ho polož chyba. Včera ne. Kdy jen vezmi na tu klasek grýmku, on kožubají. Chci do ruky. Co si je ven? Ona nemá klasek. Má. To ví. Kdyby malinký kosák na skakou. Lupatý tady ten.
Tak, ano. Okay, super. Kajka ho je fajná. Jinak hodně dává chlupy. Jako, můžete ji vidět. Se podívejte. Se, už mám se letisko od chlupu. Neutíkej. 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 Ukaž si pohledy. Juj. Chceš jít do klice? Chceš do klice? Tady ta utíka, se jí bojím, můžu. Dávám si svoji. Já se jí bojím, tady tady. Jaké? Tady tady se bojím. Tak chceš kuhle? Jo, já si vezmu tam trochu, můžu počítat. Ale ona hodně utíká, bacha, Kajka málo utíká. Co ho máte tady? Podáme je tam. Juzi. Kohle je moje babička, požívat babi Govigeja. Huh? Požívat Govigeja. Ne. Proč? Proto, Mati, ne. Já vám kásím. Tady to nepojde, pojďme kusíček má. A tam to. Jinak, ta Zuza je od babičky, kvěka malinka, ze babi. Mm-hmm. A ta velká je moje. Ta mi to furt chce dát domů, ty už to nechceš doma? Já to chci mít doma. No a pojď mi to mám koupit doma. Bo oni dělají krava už se zmaš. Ale vy je máte kde? Tak si je dejte zpátky vlastně, no jo. A tam taky nechám pokoj. Jinak jo, mám rád moje maršatka i moje psa Betnku, kterou mám vyfošenou na obrázku. Jinak už bude končit video. Takže šauke lidičky a skončíme video. I s Martinem. Martin, skončí video. A pa, pa, vidí.